Čau čau, teď teda XX, ten je tam mono, já se, takže jsem fakt za to nejde. A teď se vrhnem konečně na ten ostrov. Užiju, tak, dobře. Fakt mu dejte ho creepera. Ty spajci jsou fakt hnusný. Dobře. Fapiu. Už je rodíš. Rodíš je. To mě nemá šanci dohnout, tak nevím, proč to takhle dělá. Debilně. A volám se. Zase jsem to pokakal. Lalalala, dobře. My se zhrneme tamhle. To bude nějaký dungeon. Jo, já vidím asi glowstone. Jo, je tam železo, Ty vidíte? Tady. Železo. Jo. Tamhle něco? Dělám. Tady druhla, tamhle něco z nedru. To je tak neschopný. Ten knockback se na tady toho skalíka pak nehodí. Já vezmu teda sekerku. Dobře, a je mrtvej. Jo, takže teď se jen dostanu nahoru. Tak a jdeme na to. Musím jít hezkou cestičku. Nebo to ale napsal, že bude mít, že zatím není, ale že budu já mít volné víkend 12. a 13. a 19. až 20. nebo oba. Tak už tím pádem jako napsal, že to bylo volné. Nevím, jestli bude mít mladýho, nebo jestli není, tak já mám teda to řešit. Jo, ty pořád stoupá nahoru. Už natáčím pár minut. Takže tak až bude 24 minuty to vypnu. A konečně železo! Takže se natěžíme jako docela dost, ale budu potřebovat, takže 3 na krum. Dva na meč. Ne, 4 na meč chci. Dobrý, a teď ještě nějaký domberinko, takže tak něco kolem plus steku. Tak, super, máme železo. Tady je želízka. Tak já na džus asi nevydáme, já se chci vydat za 2 diamantama. To už si vlastně těším, tady dělal železo. To mě zajímá. Jsem tam krepe nad dveřem. Tak mu jdem odpovědět. Prosím. Tu někdo? Aha, ale pan Tomík. Odpal. Tak já jsem to nemyslel. To je jedno. Naschledanou. A my se vydáme, tady vidíte, tam je nedr. Ježiši, co ty tady děláš? Že já jsem nechal otevřený dveře. Takže já vám ujedu, máte smůlu vámi. Takže my si svezeme tam jako toho nedru. Ne, tak radši ne, protože jsem to vypadá fakt divně. Počkat, já mám tady červek. Počkat, já se nám podívám.
Já nemám. Vidíte, mám tady svůj oblíbený Faithful. Ale já ho tady tím opět fakt nechci hrát. Ej, tam je trůla. Jojo. Ty bych se mohli vybrat. Mě tak jako napadá. Všichni možná vykradem. Tak každopádně... tady ten díl už asi končíme. Takže se rozhodně těším na další díl. Třeba nevím, mám ještě 2 minuty, tak já tam něco pohospodářím u mě doma. Ne, brzy hodnej. A jdeme dál. Jo. Budu se venčit tím krum diamantovej. Jo. Takže... jsem plácná. Jo, znovu rudu. Jsem si uhla. Tak. Tak budeme v pořádku. Takže já jsem pro tady ten díl už asi budu loučit. Teď je budu trošku kratší. Takže se loučím a čau čau.